tady zase loď Fekvadus. A dneska si uvaříme. Ahoj, ahoj, ahoj! Kdo jsi a co děláš v mý show? Já jsem Jarda Květináč a tvoje show? Počkej, ty jsi ten týpek na YouTube? Jasan! Když se tady tak hádáme, tak uděláme zápas. Kdo uvaří lepší jídlo? Jasný. Ano! Voilà, pizza je hotová. No, a co jsi udělal ty, Jardo? Já jsem udělal jogurt. Mám dojem, že jsi ho právě koupil. Tak to těžko. Proč je na něm cenovka? To jen tak pro zábavu. To kdyby mě napadlo to prodat. Tak proč máš prázdnou peněženku? Tak proč máš prázdnou peněženku? Koupil jsem si hamburger. Ty bys měl upíplanou pusu. Vím, jak se vždycky... Já mizím. Voilà, pizza je hotová. Tak ji nachráníme. Moment. No, já už to raději stopnu. Takže toto už bude pro dnešek všechno. A zatím čau.